Víceméně pan inženýr Flišták tu rekapitulaci toho vývoje řekl velmi podrobně. Nicméně v každém případě je to pro městský úřad věc nová, kterou jsme vlastně nikdy takto nedělali ze zákona, čili museli jsme se tím velmi podrobně zabývat, jak v této věci postupovat. Jednali jsme samozřejmě s právním odborem, vidíme tam jakési legislativní vákuum, kdy stát na nás dává kompetence, které musíme financovat vlastně ze svého, aniž by se nějakým způsobem nám zaručil za to, že ty peníze nám stát vrátí, protože je to vlastně výkon státní správy, výkon přenesené působnosti. Nicméně platí zákon, jaký platí, my jsme se k tomu skutečně postavili aktivně, protože ta situace v Břestku, mnozí jste tam se byli podívat osobně, skutečně byla neudržitelná a chtělo to skutečně už řešení, protože občané se cítili tam ohrožení jednak na majetku, ale taky i na zdraví. Proto jsme takto konali. Co se týká té legislativy, já jsem kontaktoval i naše zastupitele Uherského Hradiště, kteří jsou současně poslanci a paní senátorku, tak, aby se podívali na tento zákon, který má legislativní vákuum, a eventuálně iniciovali novelu tady tohoto zákona, takže uvidíme, jak se celá věc bude vyvíjet dále. My jsme se snažili i s paní farmářkou, s paní Vávrovou domluvit. Ta domluva skutečně nebyla možná, proto jsme požádali o součinnost Policii České republiky, jak říkal pan inženýr Flišták, a postupovali jsme postupem, který byl tady prostě popsán, tak jak dneska vlastně jsme vyřešili jeden problém, ale těch dalších XY problémů nás prostě ještě čeká. My jsme samozřejmě hledali nějaké náhradní prostory, kde by mohla být umístěna tato zvířata. Nebylo to vůbec jednoduché. Většina těch zemědělských družstev to odmítla, protože má svůj chov a nechtěli tam dát chov cizí. A nakonec se nám teda podařilo domluvit se zemědělským statkem Staré Město. Díky taktéž i tomu, že ten zemědělský statek teď patří, nebo bude patřit pod město, Staré Město, tak jsme dokonce byli u pana starosty Bazalí, náš pan starosta mu telefonoval, jestli by nejednal s panem ředitelem. Nakonec to dopadlo dobře, pan ředitel tohoto statku nám vyšel vstříc, takže my v tuto chvíli budeme mít smlouvu s ředitelem státního statku, ale školního statku, školního hospodářství v Starém Městě, o umístění tady těchto zvířat. Tento statek a jeho zaměstnanci se budou o tyto zvířata starat po dobu, tak jak rychle půjde tady tohleto správní řízení, a my samozřejmě za tuto službu budeme muset platit. Platit budeme muset za paní Vávrovou, která zůstává vlastně majitelem tady tohoto dobytka, ale samozřejmě ona není v takové platební schopnosti, aby tady tohleto platila, takže tím se dostává zase do toho, že ona nám bude dlužit, my to po ní zase budeme vymáhat. Čili je to velmi složitá legislativní cesta tady tohoto procesu. Takže je to školní statek, to byla odpověď číslo 1, ještě tam bylo něco. Chtěl jsem se na ty nejbližší kroky s těmi zvířaty. Třeba, kdyby se stalo, že by někdo, tak možná já krátce, projevil třeba přání samozřejmě já krátce, tak jistě v první řadě vlastně se budeme snažit ta zvířata nějakým způsobem uplatnit tak, aby nemusela být vlastně poražena, obecně řečeno. Určitě tam budou i některá zvířata, která jsou ve velmi špatném zdravotním stavu, tak tam bude záviset vlastně jako na tom, jak tento stav vyhodnotí odborný veterinární lékař, ale prostě pokud budou navržena vlastně jako na utracení, tak k tomu bude samozřejmě muset dojít. Pokud budou krávy březy, tak tam se opět bavíme vlastně jako o tom, že tady takováto zvířata je možné prodat. Pan ředitel školního hospodářství dokonce řekl, že si myslí, že by to mělo vlastně tady tohle jít, tak doufám, že i tak to vlastně budeme moci uplatnit některá z těch zvířat, že nebudeme muset prodat vlastně takovou nejhorší věc, a to je vlastně usmrcení těch zvířat. Takže prioritou skutečně pro nás je hledat kupce na tato zvířata a prodat je tak, aby nemusela být usmrcena.